Čus Pepíci, toto je druhý díl hororového Minecraftu, takže jdeme na to. Vraždění ovcí. A pokusím se u toho nezavraždit sám sebe, to bylo velice nemilé. Ovečky, ovečky, kde jste ovce, kde jste, celou dobu vás tady hledám. Půjdu do kejvky. Tedy od minulého videa jsem přidal a poté tak jsem v minulém videu říkal, že z toho domu uteču. Přestěhuji se do téhle vesnice. Jinak blbě se mi to nahrávalo a proto jsem si založil úplně nový svět. Tohle není ten originální svět, tohle je svět na stejném sídu, ale není to ten samý svět. I když si tak na první pohled může zdát, mám věci givnutý nový, protože starý svět se prostě úplně nevydařil. Nahrávání se mi nevydařilo, ale respektive. Tam to hoří a víte co, já to nepůjdu uhasit. Já jsem takový zlej. Ha? Si ho pouští. OK, takže krafťák. A vykraftím si chléb. Potřebuji sprintit. A už bude minulou noc, v minulém díle jsem se choval prostě jako srap. Dneska nebudu takový srap. Tam si zajdu. Kámo, co? Je to stále ten. Jak jsem říkal, že se nebudu chovat jako srap. Siren Head. Tamhle. On jde sem. On je zabije. Tak, dobrý. Kámo, vy jste úplně blbý. Jerky. To neznám. To, prosím vás. To počíš, jo. Počkej, protože si to nedal vypálit. Kámo, ta Fostel je tady fakt blbě, teda. Jsou trochu ironu. Tamhle je ten napadený skeleton tím Herobrinem. Je tam Iron Block. Pohodě. Blesk. Blesky jsou špatné. V hororovém Minecraftu. Ne. Kámo, co? Ty vogo. Tohle je těžce v p***li. Viděli to věc? Nečekám, že to spawne takhle rychle, já jsem myslel, že bude čas to trochu zničit. Pane bože. Nějaký otrapák. Co za zvuky? Siren Head je hrozně blízko. Jo, dobrý, to je jenom tato obrovská věc, tady střílí všude nějaký výbušniny, tyjo.
Siren Head. Této strany je zatím chill. Mě zastřelí. Dívám se na tebe. Ta příšera tady, ta velká věc tady prostě jen tak střílí. Teď to bouchlo. To je zase tady ten. Ten Siren Head je ale hrozně blízko. Když mu budu nějak hodně blízko, tak vyběhne a rozdupe mi barák. OK. Tak to já to kašlu. Tady na to kašlu. Mě rozdupe dům. Ne, ale ovce, nezdar. Co to je? Můj hnus? Umřu tady. Co to dělá ten Siren Head? To je nějaký parkourista. Je celkem v chillu. To už jednou psal, ale týpku. Co to je zač? Cípěte všichni. Ty tam furt se. Prostě kašlu na mě, jdu tady hodně nahlas dejchat. Co je tohle? O, to je nezničné. Kamo, to už píšeš třeba po třetí. Ne! Siren Head mi rozdupal dům. Kámo, prostě už ne, já ti nebudu následovat. Jsi divný pedofil. Stojí si. Siren Head mě rozdupal dům. Si nenechám líbit. Co to bylo? On zmizel. To je správný čas. To se má asi něco vložit. Já nemám nic co tam vložit. Ty jo? Já ti říkám, ovečko, že tohle bude pro tebe lepší. Tam je rozdupal ještě jeden dům a rozdupal zrovna ten můj dům. Proč musel rozdupat můj dům? Nemohl rozdupat dům kohokoliv jinýho? Herobrine. Se přestal. Goatman. Co mě uděláš? Nic. To nemá jenom takové znal. Vezmu si tady bloky. Ještě víc bloků. Tohle. Sklad. Tohle potřebuju taky. A vytvořím si vyrobím sticky, sticky. Začíná noc. Od noci na povrchu. To vážně nebude příjemné. Takže jako tady. Aha. Nevím. Feeling watched.
Pouchnul, nic. OK. No, takže já teďka tedy půjdu do kejvky, ale jako nevím, no. Tady na mi to není úplně příjemný. A v té kejvce mi to asi taky nebude úplně příjemný. Tak to nebude o nic lepší. Já ho tam vidím. Dbází. Podle mě určitě jo, hele. Určitě ne taky. Co to je? Haha, je. Neříkej, že mě hnedka napadne. Ha! No napadnul mě. Nemyslím tebe. Ty jsi jen naspíděná malá krvavá lebka. Ty byl herobraňský zombík. Tak se ukáž. Potřebuju diamanty, já už vážně nechci tady být, tady nebudu, já se bojím vorna. To je vlastně Optifine. Dobrý disco! OK, to bylo disco. To bylo dobrý, ale. Zpátky. Goatman. To je ten psychos, co tady všichni vraždí. Dáme si tady novou sekerku. No ty kámo, jasně. Ne, nejdu tam. To ne. Dobrý, to jsou silverfishky. Teď ne. Kámo, ne, kámo, já jsem ho viděl. Kámo, mi se tam prostě spawne tady ten krvavý hnusák. A já prostě chcípnu na silverfishky a na skeletona. Jo, mimochodem, ještě jsem vám taky zatajil jednu věc, že můj spawn není tamhle, ale tady. Jsem ale chcípnul. Je to děsivější, než se zdá. Blesk. Dobrý klač. Tady už jsou moje nádherné věci. Jsem ale šikulka, co? Kalhoty jsou základ Minecraftáka. Potřebuju se nějak dostat hodně hluboko. Nejlépe někam, kde není deep dark. A najít tam nějaké diamanty. Tohle asi úplně nebude ta cesta. Abych to ne, tak tam nepůjdu. OK, tak je v kejvkách těch monster říkám plný. A když říkám plný, tak je to tady fakt úplně přeplněný. Jdu do Minecraftu. Tady všude je hloubš
Už jenom ten Deep Dark, ve kterém se blbě budou hledat něco. Ha. O ne. To je tak zbytečné. Není tak. Ne, tak tam nejdu. Nic. Kamo, třeba nějaký lepší loot. Diamanty, prosím Česku. Z diamanty. Aha, Glowways. Boatman. To jsem slyšel. Jsme na minus 34. To je zase tenhle zvuk. A hele, prej, že tady nic nebude. Bylo. Co budeš dělat, kámo? Ach jo. Kdy už se despawne. Ha, super. Pryč. Ha, krásný parešť. Dva diamanty. To je dost málo. Bych tak měl minimapu. Mohl bych se díky ní dokopat do nějaké lepší jeskyně. Našli jsme jenom 2 diamanty. Spawnulo se nám hromada monster a ani na jedno jsme neumřeli. Já jsem prostě takový elko, že umřu na skeletu. Teď to říkám. Protože teďka tady mluvím o těch monstrech. Oni se tady spawne Herobrine. To jsou nový zvuky. Ať je to cokoliv. Tak tohle to ještě nedělalo. Ale tam potřebuji projít. Mohl bys tam prosím přestat stát? OK, no dobře. To obejdu. Kamo? Halo? Jsem furt zabugovaný. Jo. Ne, už není zabugovaný. Ah!